Nedávno jsem v sobotu večer měl příležitost si sednout a podívat se na video, které udělal bratr David Gates. Když jsem to video sledoval, byl jsem celkem v úžasu z některých prohlášení, která tam byla řečena. Čím dále jsem sledoval, začal jsem být ještě více znepokojen. Pokud by to byla osobní diskuze jednotlivce, šel bych za nimi přímo v souladu s Matoušem 18. kapitolou, a týkalo by se to pohoršení bratru. Ale toto je více než to. Je to veřejné prohlášení, které bylo sledováno desítkami tisíc lidí. A protože mi na církvi velmi záleží, a zvláště na prorockém vysvětlování, cítil jsem, že potřebuji udělat jakousi veřejnou odezvu. Je to v souladu s tím, co říká Pavel v 1. Tesalonickým kapitole 5 a verši 21. Všechno však zkoušejte, co je dobré, to pevně držte. Otázky, které si musíme položit, jsou prohlášení ve videu přesné z biblické perspektivy? Prošly biblickým testem? A jsou také přesné z pohledu historie? Co opravdu Bible učí o posledních přicházejících posledních událostech, zvláště o přicházejícím nedělním zákonu a konci doby milosti? A jak to souvisí s tím, co řekl bratr David Gates? Měli bychom být velmi opatrní, abychom nesoudili upřímnost někoho jiného. Určitě bych nesoudil upřímnost drahého bratra, ani bych nesoudil jeho jedinečnost. Jediná věc, kterou chci vyhodnotit, je, zda z biblického úhlu je to, co řekl, přesné. Také řekl některé věci o církvi a změně naší fundamentální věrouky. Jsou tato prohlášení přesná? Také řekl něco o nedávném dokumentu odhlasovaném na výročním zasedání generální konference v roce 2018. Je to přesné? Takže v tomto videu nikterak nesoudíme osobní motivy, jen se díváme na přesnost vyjádření. Dovolte mi se podělit o několik problémů, které mě v tomto videu opravdu znepokojují. První problém je toto. Je kladen důraz od našeho bratra na osobní zkušenost raději než na Boží slovo. Říká následující věci. Řekl, Bůh mi ukázal, nebo měl jsem dojem, nebo přítel měl sen. Další kazatel to potvrdil. Když přesuneme prorocké vysvětlení na to, co vnímáme, že nám Bůh ukázal, když to přesuneme z objektivního, autoritativního Božího slova na naše vlastní cítění, stává se to nadmíru nebezpečné. Ve skutečnosti Ježíš řekl v Janovi 17:17, po světě pravdou, tvé slovo je pravda. Takže Ježíš vedl lidi od dojmů, jejich pocitů, k pravdě Božího slova. Ellen White to potvrzuje v prohlášení, které napsala v Review and Herald 3. srpna 1886. Napsala, dojmy a pocity nejsou jistým důkazem, že je člověk veden pánem. Všichni by se měli seznámit s důkazy naší víry. Takže první obavu, kterou mám s videem, je silný důraz na subjektivitu, značný důraz na osobní zkušenost a na slova Bůh mi ukázal, nebo přítel měl sen, nebo někdo jiný mi to potvrdil. To je velmi nebezpečná cesta. Bez ohledu na to, jak je člověk upřímný, důkazy pro naší víru jsou založeny na Božím slově. Druhou obavou, kterou mám, je analýza, kterou náš bratr předložil ohledně papežovy návštěvy 23. září 2015. Zde je, co se ve videu učí. Učí se, že když papež přišel 23. září 2015, začala doslovná perioda 1260 dnů, neboli perioda 42 měsíců. A že těchto 3,5 roku skončí v březnu nebo dubnu 2019. A to v důsledku je soud živých, a že přijdou nevídané zkušenosti, které začnou na jaře 2019.
Takže v podstatě to video bere 1260 dní nebo 42 měsíců z historického kontextu. Ospravedlnění toho je, že proroctví může mít více než jedno naplnění a náš bratr sleduje 7 církví. Myslím, že je to velmi slabé přirovnání. Zde je proč. Když máte apokalyptická časová proroctví, jsou ukotvena na začátku a na konci doby. A nikdo nemůže vzít 1260 let z jejich kontextu. Podívejme se na pasáže v knize Zjevení a vyhodnoťme. Když se podíváte do Zjevení 12. kapitoly a 6. verše, je tam napsáno: a žena, kdo je žena? Je to církev, že? Utekla do pustiny, kde měla od Boha připravené místo, aby ji tam živili 1260 dní. Takže církev na poušti není církev v odpadnutí. Je to Boží církev v období středověku, pro kterou je Bohem připraveno skryté místo. Tedy dle kontextu 1260 let či 42 měsíců této nadvlády jednoty církve a státu je místo, které Bůh připravil pro jeho církev na poušti. Toto 1260-leté období je zasazeno do času. Ve Zjevení 12 je další pasáž, která to představuje následovně. Je to ve Zjevení 12. kapitole a verši 14. Ale té ženě byla dána dvě křídla velikého orla, aby mohla letět do pustiny na své místo, kde skryta před hadem bude živěna čas a časy a půl času. Takže znovu tady církev na poušti není ve vzpouře proti Bohu, není v odpadnutí. Je to pravá Boží církev v periodě jednoty církve a státu a adventisté 7. dne zaujali historicko-prorockou pozici. Jsou tři velké směny prorockých vysvětlení. Jednomu se říká preterismus. Ten říká, že všechna proroctví ze Zjevení a Daniele byla naplněna v minulosti. Proroctví o malém rohu moci šelmy pod Antiochem Epifanem, který žil ve 2. století před Kristem. Druhým směrem je futurismus. A futurismus říká, že časová proroctví z Daniele a Zjevení budou naplněna v budoucnosti. Že antikrist povstane v budoucnosti. Takže vzít periodu 1260 dní a aplikovat ji do budoucnosti bez potvrzení, jak v Bibli nebo v spisech Ellen White, není správné. Ale takováto pěkná vysvětlení jdou ve šlépějích evangelikálního futurismu. Zde písmo ve Zjevení 13. kapitole v 5. verši říká: byla jí dána ústa, mluvící veliké věci a rouhání, a byla jí dána moc, aby činila, co chce po 42 měsíce. Toto je těsně před smrtelnou ránou, protože ve Zjevení 13.3 je psáno: a jednu z jejich hlav jsem viděl jakoby raněnou k smrti, ale její smrtelná rána byla vyléčena. Celá země nad tou šelmou užasla. Adventisté 7. dne tradičně uznávají následující vysvětlení. 1260 let či 42 měsíců začalo roku 538 po Kristu. Roku 533 římský pohanský císař Justinian dal papeži v Římě občanskou a náboženskou autoritu. Ale poslední nepřátelé papeže, Ostrogoti, byli vyhnáni z Říma až roku 538. Takže papežská nadvláda začala roku 538. Adventisté 7. dne na základě 4. Mojžíšovi 14.34 na Ezechieli 4.6 chápou kontext 1260 let v principu den za rok. Že jeden prorocký den se rovná doslovnému roku. Roku 1798 se stalo, že papežství bylo zasaženo smrtelnou ránou tím, že papežská moc byla zajata. Napoleon šel na jih, vzal sebou generála Bettiera, bere papeže do zajetí, kde papež zemřel. Zde je problém s vysvětlením bratra Davida.
Za prvé, bez ospravedlnění bere 1260 dní 42 měsíců a zapírá v této době princip den za rok a aplikuje jej doslovně. Přesně jako to dělají evangelikálové v myšlence 7 let soužení v době konce. 3,5 roku na začátku a 3,5 roku na konci. Evangelikálové to aplikují více do budoucnosti. David to aplikuje tady. Se zapřením principu den za rok je to aplikace proroctví bez ospravedlnění začátku data a konec data a vyjímá to z kontextu, které tomu písmo dává. Rčení, že papežovou návštěvou 23. září 2015 začíná doslovná perioda 1260 dní, nemá žádné opodstatnění v písmu. Nemůžete aplikovat proroctví, apokalyptické proroctví doby konce, které je zakotveno v čase, nemůžete ho vzít dle písma z tohoto času a znovu to proroctví aplikovat. Je tu další problém s vysvětlením našeho bratra. A to je velmi jasný popis Ellen White, že když proroctví o 2300 letech vypršelo roku 1844, od té doby nebude boží lid mít poselství založené na čase. Na co dnes Ježíš čeká? Čeká na lidi, kteří jsou mu naprosto odevzdaní. Že podle zjevení 10 bude tajemství Boží dokončeno. Kristus ve vás, naplnění proroctví, Kristus ve vás, naděje slávy. Na co dnes Ježíš čeká? Na projev jeho milosti v jeho lidu. Na projev jeho milující péče a poslušnosti s ovocem jeho ducha projeveném v jejich životě. Kristova podobenství, strana 69. Kristus toužebně očekává, až se v jeho církvi ukáže jeho obraz, až jeho lid bude plně projevovat jeho povahu, Kristus přijde, aby uplatnil nárok na své vlastnictví. Na co Ježíš dnes čeká? Na lidi, kteří touží být připraveni na jeho příchod, kteří ho na kolenou hledají a studují Boží slovo. A to slovo naplňuje jejich životy. Co je to druhé, na co čeká? Čeká, jak říká Bible v Matouši 24:14. Toto evangelium království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům a tehdy přijde konec. Čeká na svou církev, která dokončí svou pouť a bude hlásat evangelium po celém světě. Zjevení 14, verš 6 a 7 říká, tu jsem uviděl jiného anděla majícího věčné evangelium, jak letí prostředkem nebe, aby zvěstoval těm, kteří přebývají na zemi každému národu, kmenu, jazyku a lidu. Na co tedy Ježíš čeká? Čeká na lidi, kteří jsou mu natolik odevzdaní, že jdou do celého světa, naplnění Duchem Svatým. Zjevení 18.1. Země byla ozářena jeho slávou. Ježíš vás vyzývá a vyzývá mě, abychom byli připraveni na jeho příchod. Ale tato připravenost znamená, že přijdeme ke kříži, že se naše srdce zlomí jeho láskou a milostí, že máme touhu sdílet poselství se světem a chceme jen to, co chce Ježíš. Chceme, aby přišel. Ježíš nečeká na více dat, která budou na časové ose naplněna. Pokud se díváme na časové osy a definitivní data, můžeme lidi probudit k emocionálnímu šílenství, ale to ve skutečnosti nevyřeší problémy srdce. Poslechněte si, co říká Ellen White o stanovování dat. Jakýchkoliv datech. V tomto celém problému času Ellen White v raných spisech straně 75 v roce 1851 píše, od roku 1844 není a nebude stanoven žádný čas jako zkušební kámen. To je silný citát. Takže se nezaobíráme časem na časové ose. Budou tu události, které se jistě dějí. Přijde národní nedělní zákon, přijde jistě pozdní dešť, taktéž znamení šelmy a boží pečeť. Takže Ellen White nemluví o událostech, ale mluví o čase. Říká, pán mi ukázal,
Kdo jí to ukázal? Pán mi ukázal, že třetí andělské poselství musí být zvěstováno jeho rozptýleným dětem, ale že nesmí být vázáno časem. Viděla jsem, že mnozí stanovováním času vyvolávali falešný rozruch, avšak poselství třetího anděla je mocnější než čas. Takže důraz dnes není na nějaké aplikace časových proroctví. Je to zvěstování trojandělského poselství. Tady je další citát z 38. dopisu z roku 1888. Už od roku 1844 přináším svědectví, že se nyní nacházíme v časovém období, ve kterém bychom si měli dávat pozor, aby naše srdce nebyla přesycena přejídáním, opilstvím a starostmi o tento život, aby nás ten den nepřekvapil. Tady je silná výzva, abychom byli připraveni na příchod Ježíše. Jsme na kraji věčnosti? Ano. Ohlašují znamení kolem nás, že Ježíš přijde brzy? Ano. Ale všimněte si, naším úkolem bylo čekat a sledovat. Všimněte si tohoto, bez časového hlásání a zasahování mezi závěrem prorockých period roku 1844 a čas pánova příchodu. Takže by neměla být zaujata žádná časová pozice mezi rokem 1844 a příchodem pána. Nezabýváme se teď definitivním časem, ale přípravou. Tady je další citát, vybraná poselství svazek 1, strana 186. Cituji radu Ellen White. Konajíce to, co musí být učiněno, aby totiž duše mohly být spaseny, místo abychom vyčerpávali sílu svého myšlení ve spekulacích ohledně času a doby, jež si pán vyhradil pro sebe a lidem nezjevil. Takže Ellen White říká, že bychom neměli spekulovat ohledně času. Vybraná poselství 188. Neustále jsem byla varována před určováním času. Nikdy do budoucna nebude dáno lidu božímu poselství, jehož základem by byl čas. Nepoznáme přesný čas ani pro vylití Ducha Svatého, ani pro příchod Kristův. Ale co myšlenka, kdy bude uzavřena doba milosti? Zjevil Bůh čas uzavření doby milosti? Vybraná poselství 191. Bylo to napsáno roku 1894. Bůh nám nezjeví čas, kdy jeho poselství skončí, ani kdy bude ukončena doba zkoušek. To je jasné. Toto je velmi zajímavé. Roku 1896 napsala. Bůh nedává nikomu poselství, které bude 10 nebo 20 let před tím, než budou uzavřeny dějiny. Pokud by to bylo 40 nebo 100 let, Bůh by nikoho nepovolal, aby to hlásal. Nedal by nikomu výmluvu pro zpoždění přípravy na jeho zjevení. To vede bezohledně k odmítnutí příležitostí a předností se na tento velký den připravit. Takže Bůh nás dnes vyzývá, abychom byli na jeho příchod připraveni. Ranní adventisté říkávali, jediný způsob, jak být připraven na příchod Krista, je být připraven dnes. V dalších pár měsících mohou být události odhaleny, ale nebude to díky tomu, že by časové proroctví 42 měsíců nebo 1260 dní bylo znovu aplikováno. Bude to proto, že Bůh tyto události urychluje. Vy ani já nevíme čas těchto událostí. Bůh nás nyní vyzývá nespožďovat naši přípravu a být připraveni na jeho příchod. Ellen White napsala roku 1900. Komentovala zjevení 10. kapitolu. Komentovala pasáž, že už nebude více času. Říká toto. Tento čas, zjevení 10, není koncem dějin tohoto světa ani doby milosti, ale je to prorocký čas, který má předcházet příchodu našeho pána. To znamená, že lidé nebudou mít další poselství týkající se definitivního času. Po časové periodě sahající od roku 1842 do roku 1844 nemůže být žádné sledování definitivního času. Takže Ellen White má jasno, že problém, kterému nyní čelíme, není vymezení nebo znovu aplikace časových proroctví, které lidi dočasně vzruší a pak zklame, když se tato časová proroctví nenaplní. Nyní je kladen důraz na srdcerivnou přípravu na Kristův příchod.
Takže na videu mě znepokojí dvě věci. Za prvé důraz na pocity, důraz na dojmy, důraz na to, co mi Bůh ukázal raději než na jasné, pozorné studium prorockých poselství Daniele a zjevení a historické pozice adventistů sedmého dne. Druhá věc, která mě znepokojuje, je znovu důraz na čas raději než na srdcerivnou přípravu na příchod Ježíše. Zde je třetí věc, která mě velmi znepokojuje. A to je myšlenka soudu živých a špatné porozumění pařížskému rozhodnutí o klimatických změnách. Když čtete pařížské rozhodnutí o klimatu, totiž ve videu je zmínka o tomto rozhodnutí a prohlášení, že nedělní zákon je do tohoto pařížského rozhodnutí zahrnut. To není faktické. Nedělní zákon není vložen do pařížského rozhodnutí. Jsou jistě problémy životního prostředí, které mohou určitě hrát ve větším dosahu v národním nedělním zákonu v budoucnu. To nepopíráme, ale říci, že to je v pařížském rozhodnutí, není přesné. Za druhé by to byl velmi těžký případ, protože prezident Trump se odvolal z tohoto pařížského rozhodnutí o životním prostředí. Tak si myslím, že je to lepší nechat být. A co soud nad živými? Pokud mládež bude vědět, že právě probíhá soud nad živými a už začal, řeknou, už jsem byl souzen, takže jsem ztracen. Jaký je zdůvodnitelný pohled založený na Bibli a duchu proroctví týkající se soudu nad živými? Myslím, že nám může pomoci něco v knize Zjevení. Zjevení 14:6. Volal mocným hlasem: Bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu, pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Je zde výzva k uctívání Stvořitele. Sobota se stává věčným znamením doby konce a stává se pečetí živého Boha. Ve Zjevení 14:9 se píše: Třetí anděl je následoval a volal mocným hlasem: Kdo se klaní šelmě a jejímu obrazu a přijímá znamení na čelo či na ruku? Takže Bible říká, pokud se budete klanět šelmě či jejímu obrazu, dostanete znamení šelmy na čelo či ruku. Zjevení tedy popisuje dvě velké zkoušky. Boží pečeť a znamení šelmy. A pak verš 12 říká, zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru. Takže budeme u nás v Americe čelit zkoušce o znamení šelmy, neboli spojení církve a státu a nakonec národnímu nedělnímu zákonu? To učí proroctví v knize Zjevení. Učí kontrast mezi Boží pečetí a znamením šelmy. Učí tuto jednotu. Kdy je soud nad živými? Já věřím, že soud nad živými nastane, když žijící lidé v době největší zkoušky Boží pečeť versus znamení šelmy si vyvolí buď pečeť Boží, nebo si zvolí znamení šelmy. Jsou živí? V té situaci udělají rozhodnutí a stává se to pro ně soudem nad živými. Protože Bible ve Zjevení 22 říká, kdo je spravedlivý, ať ještě až do konce koná spravedlnost. Kdo je svatý, ať je stále svatý. Kdo je nespravedlivý, ať je nespravedlivý a nesvatý, ať je nesvatý. Takže lidé v tu chvíli udělají toto rozhodnutí. Odehrál se soud nad živými? Ne. A Ježíš Kristus vás, přátelé, vyzývá ve své milosti, abyste šli k němu. Není to tak, že by vaše jméno přišlo na soud a jste ztraceni. Raději jsou pro vás otevřeny dveře milosti. Jsou pro vás otevřeny dveře spasení. Toto je doba se připravit na Ježíšův brzký návrat.
Ale někdo řekne, a co citát Ellen White z velkého sporu strany 490, kde Ellen White říká brzy a nikdo neví, jak brzy přejde soud nad mrtvými k živým. Já tomu rozumím takto. Píše to v kontextu znamení šelmy a národního nedělního zákona. Takže říká, že brzy, nikdo neví, jak brzy, budeme katapultováni do poslední krize, když každý člověk udělá své rozhodnutí pro nebo proti Kristu, proto soud nad živými. Podívejme se na čtvrtou oblast ve videu. Jsem z toho velmi znepokojen. A to proto, že to podkopává víru v integritě Boží církve. Mrzí mě, že to musím říci, ale chci vám ukázat důkazy. Ve videu se silně říká, že na zasedání generální konference roku 2015 byla změněna fundamentální věrouka. A výsledkem toho se církev adventistů sedmého dne takto odklonila ze svého původního kotviště, že už nevěří některým doktrínám, kterým jednou věřila. V naší věrouce, v úvodu této věrouky, a mám u sebe fundamentální věrouku z roku 2010, která byla modifikována roku 2015. A také tu, která byla modifikována. A s vámi tyto dvě, které bratr David zmínil, proberu. Přečteme si je z věrouky 2010 a věrouky z roku 2015 a sami posuďte. V úvodu naší věrouky se píše, adventisté sedmého dne přijímají Bibli jako své jediné krédo a z ní odvozují základní věroučné články. Dále uvedené věroučné výroky jsou výrazem toho, jak církev učení písma chápe a vyjadřuje. K revizi těchto výroků může dojít při zasedání generální konference, když církev pod vedením Ducha Svatého dospěje k plnějšímu pochopení písma nebo nalezne výstižnější výrazy k vyjádření toho, co učí Boží slovo. Takže s ohledem na tento úvod věříme, že Duch Svatý neustále působí na církev, aby nám pomohl vyjádřit mnohem jasněji biblické pravdy. To byl případ u stvoření. Je to věrouka číslo 6. Bratr David toto nezmiňuje, ale chci to dát jako ilustraci. Značně jsme to posílili. Verze 2010 říká, Bůh je stvořitel všeho a v písmu podal spolehlivou zprávu o své stvořitelské činnosti. V šesti dnech Pán stvořil nebe i zemi a tak dále. Problém je tento. Před jakou dobou ke stvoření došlo? Takže ve věrouce 2015 jsme to více vyjasnili a napsali, Bůh je stvořitel všeho a v písmu podal spolehlivou zprávu o své stvořitelské činnosti. V nedávných šesti dnech Pán stvořil, aby nikdo neměl žádné pochyby o našem chápání biblického zápisu šesti dní, že by to mohlo být před miliony a miliony let. O tom to je. Vždy hledáme vyjádření, jak popsat jasněji věrouku Bible. Podívám se na věrouku druhého příchodu a pak se vrátíme k daru proroctví. A ukážu vám to jedno rozdílné slovo. Náš bratr říká, že slovo bezprostředně brzký bylo vyňato a tímto tak církev už nevěří v bezprostředně brzký příchod Krista. Tady je věrouka 2010 o druhém příchodu. Čtu. Druhý příchod Ježíše Krista je křesťanskou nadějí církve slavným vyvrcholením evangelia. Spasitelův příchod bude doslovný, osobní, viditelný a celosvětový. To samé je i ve věrouce 2015. Při Kristově návratu spravedliví mrtví budou vzkříšeni a spolu se spravedlivými živými budou oslaveni a vzati do nebe, avšak nespravedliví zemřou. Naplnění většiny proroctví a současný stav světa naznačují, že Kristův příchod je bezprostředně brzký. To je vyjádření z roku 2010. Zeptám se vás. Najdete slovo imminent, bezprostředně brzký v Bibli? Předpokládejme, že jste v Indii nebo v afrických vesnicích. Chápali byste slovo bezprostředně brzký? Co to slovo znamená? Znamená to blízký. Takový je význam. Když Ježíš mluvil o svém příchodu, jaké použil slovo?
Protože nejlepší je následovat Ježíše, že? Podle Lukáše 21:28 a Matouše 24:33 Ježíš říká, když se toto začne dít, vězte, že můj příchod je blízko. Ježíš sám používá slovo blízko. Blízko je biblické slovo. Takže v roce 2015 jsme vzali biblické slovo, které je jednodušeji přeložitelné, aby lidé po celém světě mohli rozumět slovu, které použil Ježíš, protože nechceme lidi se slovem bezprostředně brzký zmást. Blízko je blízko. Ježíš hlavně říká v Lukáši 21 a Matouši 24, že jeho příchod je blízký. Myslím, že to nemůžeme říci lépe než Ježíš, že? A je to ve světě srozumitelnější. Takže tu není žádný pokus oslabit blízkost Kristova příchodu. Jsem evangelista. O příchodu Krista kážu 50 let. A věřím, že je bližší nyní než kdykoliv dříve. A budu to kázat dál. Církev to neoslabuje. Druhá věc se týkala daru proroctví. A na neštěstí bylo zmíněno, že obecně církev adventistů sedmého dne to změnila tak, že už nevěříme nebo oslabujeme dar proroctví. Přečtu vám první dvě věty z roku 2010 a 2015. Takže 2010. Jedním z darů Ducha Svatého je dar proroctví. Tento dar je identifikujícím znamením pro církev ostatku a projevil se v díle Ellen Goldwhiteové. Rok 2015. Písmo svědčí, že jedním z darů Ducha Svatého je duch proroctví. Tento dar je identifikujícím znamením pro církev ostatku a věříme, že se projevil v díle Ellen Whiteové. Zaprvé v prohlášení z roku 2010 byla malá slabost. Píše se, jedním z darů je duch proroctví. Prohlášení z roku 2015 je silnější, protože říká, písmo svědčí, že jedním z darů Ducha Svatého je duch proroctví. Mnoho těch, kteří nás pomlouvají, říkají, že jsme si dar proroctví vymysleli. Ne, my tady píšeme, aby nikdo neměl pochyb, že to písmo dosvědčuje. V obou prohlášeních nebyla změněna tato věta. Tento dar je identifikujícím znamením pro církev ostatku a věříme, že se projevil v díle Ellen Whiteové. To je jak v prohlášení 2010, tak i 2015. Říci, že tomu už církev nevěří, není správné. Kde byla změna? V prohlášení 2010 se říká, spisy této služebnice páně jsou trvalým a autoritativním zdrojem pravdy. To může být problémem pro ty, kteří to nechápou. Slovo autoritativní. Znamená to, že nevěříte, že Bible je pravidlem víry a autoritativní pravidlo pravdy? Adventisté sedmého dne věří, že spisy Ellen White jsou darem proroctví pro církev ostatku, jedním z identifikujících znamení církve ostatku. Ale věříme, že Bible je naší konečnou autoritou. Takže k objasnění jsme napsali, její spisy hovoří s prorockou autoritou. Takže ona hovoří s prorockou autoritou, ale její spisy nenahrazují Bibli, která je základem veškeré autoritativní pravdy. Slovo trvalou jsme odstranili proto, že když prorok zemře, nemá teď přítomná poselství pro církev jako živý prorok. Její knihy stále k církvi hovoří a taktéž i její poselství mluví k církvi. Takže my jsme řekli, její spisy hovoří s prorockou autoritou, to je dnes, a jsou církvi pomocí, usměrněním, poučením i napomenutím. Tento článek jsme tedy neoslabili, ale posílili. Ukazujeme, že písmo je autoritativním zdrojem pravdy a popsali jsme dar proroctví v ostatku a ukázali jsme, že její spisy mají prorockou autoritu, ne jednoduše pokračující trvalou autoritu, ale prorockou. Takže myšlenka, že se církev adventistů odklonila ze svého kotviště, ze své fundamentální věrouky, promiňte, že to říkám, ale není to pravda. Ale naopak jsme tyto věrouky posílili.
Poslední věc, kterou chci o tom videu říci, je toto. Ve videu není naprosto rozuměno dokumentu, který byl prezentován na výročním zasedání v říjnu 2018. Nenaznačuje, ale říká, že tento dokument dává generální konferenci papežskou hierarchickou autoritativní moc sáhnout na lokální sbory a dokonce vyčlenit členy. To není pravda. Tento dokument je o tomto. V pár větách to popíšu. Dokument povzbuzuje subjekt na lokální úrovni k odpovědnosti na problémy. Pokud má sbor problém, musí se o to místní sbor postarat. Pokud má sbor problém a sdružení se dokáže o to postarat, má to na starosti sdružení. Unie má na starosti problémy sdružení a generální konference je zodpovědná za mezinárodní problémy. Takže tento dokument říká, že je třeba zodpovědnosti. Také říká, že generální konference má na zasedání Bohem danou autoritu. To, co tuto církev drží spolu, je Duch Svatý, který pracuje skrze Ježíše Krista na srdcích věřících. Naší církev sjednocuje biblické poselství a jeho pochopení a naše odevzdání chlásání biblické pravdy celému světu. Církev spojuje poslání oslovit svět evangeliem. A církev také spojuje celosvětová organizace. Takže dokument odhlasovaný roku 2018, který byl mnoha lidmi špatně pochopen, je dokument, ve kterém církev drží pospolu administrativní strukturou, která volá po zodpovědnosti. O tom je tento dokument. A dokument vybízí k modlitbě, dialogu, diskuzi a příležitosti k řešení problémů na úrovni lokální, sdružení, unie a generální konference. Mohu vás ujistit, že generální konference netouží kontrolovat lokální sbory. Generální konference řeší mezinárodní problémy. A čelíme nebezpečí narušení důvěry v církevní organizaci. A je to věc autority. A když narušíte důvěru v církevní organizaci a systém se začne drobit, skončíte se shromažďovacím systémem nezávislých jednotek. A připomíná mi to citát Ellen White v knize Poslední události. Je to samozřejmě kompilace. Originál je v 9. svazku svědectví straně 257 a 258. O, jak by Satan jásal, kdyby se mu podařilo dostat se mezi tento lid a uvést v nepořádek dílo právě v době, kdy dokonalá organizace je vrcholně důležitá a bude vší silou bojovat proti falešným hnutím a odmítat národy neověřené Božím slovem. Musíme udržet rovné řady, aby se nezhroutil organizační systém a pořádek, který byl moudře a starostlivě budován. Nesmíme povolovat nepořádným živlům, toužícím v této době ovládnout dílo. Někteří obhajovali myšlenku, že v blížícím se času konce každé dítko Boží bude jednat nezávisle na jakékoliv církevní organizaci. Pán mne však poučil, že v tomto díle není ani řeči o nezávislosti jednoho od druhého. Vyzývám vás, abyste vnímali, že Ježíš přijde brzy. Poselství pro tuto dobu je: připravte se, Kristus přijde. Vyzývám vás, abyste otevřeli svá srdce Ježíši, ať fundamentálně změní váš život. Vyzývám vás, abyste dovolili Boží milosti mít vítězství, které chce, abyste ve svém životě dosáhli, a šli s poselstvím Ježíše evangelizovat. Šli a sdíleli Ježíšovu lásku a milost se světem.
Přijde problém znamení šelmy? Ano. Přijde národní nedělní zákon? Ano. Může přijít dříve nebo později. Neznáme čas, ale víme, že toto je čas se probudit ze spánku, z laodicejského dřímání a jít se sdílet s poselstvím Krista s přáteli a sousedy. Modlím se, aby nás k tomu Bůh uschopnil. Pomodleme se. Nebeský Otče, děkujeme za poselství pro svět o ukřižovaném Spasiteli. Poselství o Spasiteli, který je naším veleknězem, který zná každou potřebu. Poselství přicházejícího krále a vracejícího se pána. Vyšli nás s touhou sdílet tvou lásku a připrav naše srdce na tvůj brzký návrat. V Kristově jménu. Amen.